Ahoj, vítám vás všechny u nového videa. Dneska si dáme video na téma tak 10 přání. Bude to spíš kecací video a ráda bych vám řekla zase něco nového, třeba co jste o mě ještě nevěděli. Takže se podíváme na to, co bych si přála, nebo jaký jsou moje tajné přání a myšlenky. Určitě nevím, jestli jich bude přesně 10, budu to říkat tak, jak mě to napadne, takže jich může být i víc nebo méně, takže doufám, že to se na mě nebudete zlobit. A půjdeme na to. Tak, já bych ty přání tak nějak rozdělila na ty reální a nereální, protože mám takový, jako který jsou splnitelný za určitých okolností a takový, který jako asi splnitelný nejsou. A pak určitě vám řeknu třeba i nějaký týkající se mýho blogu, protože určitě samozřejmě, když ho tvořím, tak mám určitý přání, aby se to nějak dál, jako, aby mohl ten blog fungovat a podobně, že to vám řeknu díl. A vrhneme se nejdřív teda na ty, který by mohly být splnitelný. Takže určitě jako každý si přeju zdraví. Nejen pro sebe, ale i pro svou rodinu, pro svý blízký, pro svý přátelé. Jako přeju zdraví všem, protože prostě je to základ a bez zdraví nebudete spokojený nikdy, že jo. Takže to je takový přání, který opravdu přeju nejen sobě, ale opravdu celému světu, i když prostě je to nereálný a nemůžeme být všichni zdraví, ale prostě jakmile přijde nemoc, tak je zlé a nebudete spokojený, nebudete moc být šťastný úplně, takže přeju prostě opravdu, aby se nás to zdraví drželo co nejdýl. Takže to je takový úplně asi nejdůležitější přání a myslím si nejen moje, ale asi i většiny z vás, protože prostě bez zdraví nebudeme moc fungovat. Takže pak mám takový, jako, který se snad splněj, nebo některý z nich se splněj, některý třeba ne, ale který by se splnit dali, kdybych na tom pracovala, což samozřejmě na tom pracovat budu. A to je třeba mít dobrou práci, čemuž ještě předchází přání dodělat vysokou školu, takže dodělat inženýrský titul. A to doufám, že bude reálný v následujících 2 letech. Už jsem na to minulý týden začala pracovat, takže doufám, že to je reálný a že se to opravdu podaří. Takže to je takový přání opravdu dodělat vysokou školu a na to navazuje samozřejmě najít dobrou práci. A co se té práce týče, tak mám jako ráda bych dělala něco, co mě bude naplňovat a co mě bude bavit, protože já si opravdu, samozřejmě asi to tak bude, že nakonec budu dělat něco, prostě přijdu do práce, znuděná, jo, odpracuju se a půjdu domů. A budu dělat něco, co mě nebaví, ale prostě ráda bych měla práci, která mě bude naplňovat a z které bude mít dobrý pocit. Ráno, abych vstávala s tím, jako jo, jdu zase dělat něco, co mě baví, a ne, že si prostě vstanu, odkroutím si to a budu ráda a budu se těšit, až půjdu domů. Samozřejmě to se těší většina, ale prostě, aby to bylo něco, co, s čím budu spokojená a co mě prostě bude uspokojovat a prostě, co mě bude naplňovat. Samozřejmě takovou práci nemůžeme mít všichni, protože prostě vydělávat se musí, ať nás to baví nebo ne. Ale bylo by to fajn, kdyby to bylo opravdu něco, co by mě mohlo bavit a co by prostě šlo dělat a co by mě naplňovalo a chodila bych do práce s úsměvem, no a z práce pak jsem řekla s úsměvem, ale prostě aby to bylo něco, co jako si pak na konci, až půjdu do důchodu, řeknu jo, tak prostě stálo to za to, to mě bavilo, to studium za to stálo, ta práce byla dobrá. A abych měla být na co pyšná. Zase nejsem člověk, který byl nějak strašně cílevědomý a pracovitý, abych prostě opravdu šla na nějaký prostě, abych musela mít být na postu, já nevím, ředitelky a abych si prostě zatím tvrdě šla. To zase jako asi ne, zase na to jsem asi trochu líná, abych prostě na sobě takhle hodně makala, abych prostě to někam hodně vysoko dotáhla, ale tak jako chtěla bych, aby to byla práce, která bude dobře finančně ohodnocená a která by mě jako nenudila a bavila trochu aspoň. Tak, to je k té práci. Pak samozřejmě jako každá ženská bych se chtěla vdát. Já doufám, že to je reálný a že to bude brzo uskutečnitelný, takže dobře už plánujeme, ale jako ještě to není tak jistý. Takže, nebo jistý to snad je, ale nikdy nevíte, co se může stát, tak bych to asi řekla, ale jako takže to je snad reálný a snad se to brzo splní. Takže to je takový přání, určitě většina z vás chce být nevěstama v bílém a jít si k oltáři, vzít si toho svého vyvoleného, takže to si myslím, že nemusím dál rozvádět. Takže to je takový přání asi většiny žen a snad i některých mužů.
A pak ještě jedno takový základní, který bych prostě chtěla, a což doufám, že se taky teda podaří, a je to je mít vlastní byt nebo dům. Já teda zatím asi upřednostňuji spíš byt, protože si nedohu představit, že bych třeba běhala každý den po práci ještě po zahradě. Ale tak to je takový jako už jako moc do budoucna ten barák. Třeba teďka by mě stačil byt, než rozjedu svoji, než prostě si zvyknu v práci a než si něco udělám a taky. A pak třeba postupně, aby jsme pracovali na tom baráku. Takhle nějak bych si to představovala, ono to určitě tak jednoduchý zase nebude. Ale tak to určitě i většina z vás prostě, co jdete, děláte školu, tak chcete v budoucnu bydlet sami a mít barák nebo byt a být soběstačný, že jo. Takže to je prostě taky další moje přání. A teď už se dostáváme k takovým těm jako spíš nereálným, a nebo takovým jako napomezí. Třeba to napomezí je pro mě cestování. Já jako bych ráda navštívila, mám strašně moc míst, který bych ráda navštívila, a už si začínám psát seznam, jako kam bych se chtěla podívat, ale myslím si, že všechno to není reálný. Na jednu stranu ráda bych se třeba podívala do Londýna, do Paříže, do Švédska, na sever a zase třeba naopak i na jich, na nějaký místa. Ale jako to ještě reálný je v Evropě, ale třeba u sebe asi beru za nereálný, abych se podívala jak do Japonska, kam bych chtěla, tak na Nový Zéland, do Austrálie, tak do Latinské Ameriky, to už přece jenom asi v rámci finančních možností prostě reálný nebude. Nebo třeba jo, jedno z toho nebo dvě z toho, ale asi ne všechno. Navíc já jsem takový jako člověk, který se docela bojí, pro mě je třeba docela i hrůza, ale jako mám i obavy, kdybych měla třeba sama do Prahy, protože jsem z malého města prostě a třeba metro mě absolutně nic neříká, takže když přijedu do Prahy, tak jsem úplně vykulená, takže se mě dovedete asi představit někde v Paříži nebo v Londýně, že jo. Ještě je cizí jazyk, což je pro mě úplně neznámá, takže prostě jako beru to tak, že pro mě asi všechno není reálný. Ale jako je to takový sen, že bych se na ty místa chtěla podívat, takže musím najít někoho, kdo tam se mnou pojede a bude mě tam provázet, takhle asi. A k těm místům, který bych třeba opravdu chtěla navštívit, jak jsem říkala právě Paříž, Londýn, sever a pak třeba zase Řím ještě bych chtěla, a nebo Atény starověký a další místa. A z ty vzdálenější mám určitě sen, že bych chtěla jít do Ameriky, chtěla bych se podívat do Ameriky a hlavně mě láká New York LA, teda tam bych se vlastně chtěla podívat na ten život, to je úplně asi něco jiného. A pak jinak jako bych brala i jakýkoliv prostě stát v té Americe, prostě Amerika je pro mě je, to je úplně něco, takže tam bych se podívala kamkoliv, ale tyhle dvě bych chtěla opravdu navštívit a jako prahnu po nich asi nejvíc. A pak mě třeba láká docela i Latinská Amerika. A jako stačila by mě třeba jenom jedna země tam, třeba Rio de Janeiro bych chtěla vidět a podívat se na ten způsob života tam. Mě strašně lákají ty způsoby života v těch jiných částech světa. Takže třeba tam, a prostě viděli jste určitě film Jíst, meditovat, milovat, takže to je můj oblíbený takový inspirativní, že se prostě zbalí a odjede a je úplně, prostě užívá si toho způsobu života jinde. Tak, to je to cestování. A teďka takový už ty míň reálný, tak chtěla ještě teda, pak dodám ty blogy, ty už by některý třeba i reálný být mohli, ale teďka teda mít vlastní šatnu, tak jako typická ženská, jako typický shopaholik bych taky chtěla mít svůj šatnu, ale nevím, kam bych ji narvala a hlavně co bych do ní dávala, že jo, samozřejmě, ale chtěla bych mi takovou tu možnost neomezeně jít do města a prostě vzít si, co se mně líbí a prostě pak otevřít šatník a teď si moc jenom vybírat mezi těma věcma. Strašně mě třeba inspirují ty některé americké blogerky, které ty šatny opravdu mají a já se jenom koukám, tyjo, jako jak se to prostě úplně nádhera, že bych to chtěla taky, ale tak prostě, nebo Kelly Bradshaw, že jo, všichni víme, ze Sexu ve městě, takže taková šatenka by mě pěkně stačila. A pak s tím třeba i můžu říct, souvisí to už je trochu do těch blogových, ale třeba vyzkoušet co nejvíc kosmetiky, i tady prostě luxusní a všechno. Ale za prvý nemůžeme zkusit všechno, že jo, no to je asi život krátký, abych vyzkoušela všechnu kosmetiku. A za druhý prostě není to v rámci mých finančních možností, no. Ale kdybych se nemusela rozmýšlet, jako, nebo nemusela uvažovat o těch penězích, tak bych všechno ráda vyzkoušela. Tak, no a teďka k jednomu dětskému snu, který možná, já nevím, jestli jako vás pobaví nebo něco, ale od 6. třídy tuším, to dělám, jak bylo, když začala jako ve škole být povinná literatura.
tak bylo mým snem a jakoby do dneška mým snem je povolání snů a to je spisovatelka. Nemuselo by to být teda jako ani povolání, ale třeba jako zábavný jako navíc, že jo, koníček. Ale prostě vždycky mě strašně fascinovali spisovatelé a prostě já miluju knížky. Strašně ráda čtu, to si mohli všimnout, že jo, že jenom blázen asi přečte 30 knížek za 3 měsíce. Ale jako opravdu prostě vždycky mi to přišlo tak jako elegantní povolání, no prostě koníček a prostě takový strašně jako, že to někomu něco dá. Takže prostě mým snem bylo vždycky a v 9. třídě vždycky se někdo ptal, co bych chtěla dělat v budoucnu, tak jsem jim říkala spisovatelku. I když už jsem věděla, že to asi reálný nebude, to bych musela k něco psát nebo něco pro to dělat. Ale prostě vždycky se mi to povolání strašně líbilo, takže jednou bych se ráda viděla jako spisovatelka. Nejdřív bych musela něco napsat teda, ale jako být spisovatelka je takový dětský sen, který jako se mě pořád drží, nebo když se na to vzpomenu, tak jako říkám, ježiš, to by bylo fakt nádherný a podobně. No a teď už se dostávám k těm blogovým, k těm blogovým přáním a jako těch by se dalo vymyslet samozřejmě spousta, ale ani mě tak nejde o to, aby byl blog jakoby prosperující, ne, ale aby byl prostě jako, aby přibývali čtenáři a takový jako samozřejmě to mě strašně těší a dělá mi to hroznou radost, ale prostě proto to nedělám, že dělám to proto, abych z toho měla dobrý pocit pro potěšení a pro zábavu. Ale samozřejmě je to taky jako takový přání, aby se dál rozvíjel, ale hlavně bych se chtěla rozvíjet v tom blogu já, abych nezůstala na jednom místě, ale ráda bych jakoby se dostávala pořád trochu vejš a pořád se někam posouvala. Ono to jako taky není jednoduchý. Ono v dnešní době prostě, když nemáte úplně fantazii a neumíte vymyslet článek z čehokoliv, jako to já fakt neumím, tak to není těžký, není lehký ani v tom blogovém světě už dneska prorazit, takže jako ne, že bych potřebovala někam nutně prorazit, ale prostě chtěla bych, aby se to dál vyvíjelo, aby se ten blog stále zlepšoval, já abych se zlepšovala, aby to bylo pořád lepší, aby vás to bavilo, jak dlouho to prostě půjde. A aby to i mě bavilo, protože se musím přiznat, že mám opravdu chvíle, kdy to dělám z donucení. Jsou dny, kdy jsem fakt tak unavená, že už nejsem schopná prostě ani sednout za ten počítač, ale prostě vím, že tam ty čtenáři jsou a že na to čekají. Takže to mě pohání, takže prostě jdu a ten článek napíšu, i když mě to třeba úplně nenaplňuje. Jako většinou jo, ale opravdu jsou i dny, kdy to dělám spíš z donucení. A kdy mě to úplně nenaplňuje, ale jako jinak většinou samozřejmě jo a baví mě to a doufám, že ještě dlouho baví bude. Takže aby mě to bavilo, aby vás to bavilo, aby to někomu něco dávalo, aby se to někam posunovalo a prostě aby to šlo dál, aby to bylo stále lepší a prostě bylo to fajn pro všechny, takhle asi. A s tím blogem souvisí ještě jedno přání, který teda asi už zase není moc reálný, protože jako pochybuju, že by se to někdy stalo. Ale přála bych si jednou se podívat do nějakého showroomu nebo do na nějakou akci třeba, jak pořádají některé ty kosmetické značky. Prostě na nějakou takovou akci, kde se scházejí blogerky. Protože jako já sice blog píšu sama, ale strašně obdivuju ty ostatní blogerky a strašně ráda bych se s nima prostě takhle na nějaké ty akce sešla a pokecala. Jež pro mě prostě to není tak reálný, já prostě za prvý můj blog není tak známý a prostě asi nedává tolik, aby to bylo to, aby to bylo tak důležité mě někam zvát, ale prostě jako je to takový sen, prostě někam se takhle podívat, s těma blogerkama si popovídat, ty blogerky potkat vůbec. Takže to je takový jako asi nesplnitelný, ale tak pořád jako o tom s ním, když vidím vždycky ty články třeba o těch různých showroomech, vždycky to strašně obdivuju, strašně se mi to líbí. Takže to je další, co se blogu týče. A ještě jsem měla na jazyku jeden a teď jsem zapomněla co, no furt melu a úplně jsem zapomněla, ale ještě si něco, co se týkalo blogu. Jo, ještě jeden, ale to není úplně jenom o blogu, to je i o mně, jako abych z toho měla dobrý pocit. A to bych chtěla vyzážitkový kurz nějaký udělat. To úplně nesouvisí s blogem, ale jako chtěla bych si to zkusit, anebo stylistický kurz, prostě udělat si něco, jako to není jenom pro blog, to by bylo samozřejmě i pro mě, hlavně pro mě. Takže až začnu vydělávat, tak plánuju, že bych se na nějaký podívala,
a někam se přihlásila. Takže nějaký vizážistický anebo stylistický kurz, abych prostě se dostala do toho trochu hloub. Jako je to pořád jenom koníček, že jo, a živit se tím určitě nikdy nebudu, protože nejsem jako, musela bych být hodně lepší, abych se to někam dotáhla s tím, ale prostě pro svý uspokojení bych nějaký takový kurz chtěla absolvovat a prostě podívat se víc do těch tajů, ty kosmetiky třeba, nebo oblečení a prostě tak. Tak. To by bylo asi všechno. Já jsem jich možná řekla daleko víc, než jsem původně měla v plánu, než určitě jich bylo možná víc než 10. Takže doufám, že jste se neunudili a že vám to třeba zase o mě něco řeklo. Samozřejmě musíte to brát s nadhledem, nemůžete brát, že tyhle ty blogové sny, jako bez nich nemůžu žít, nebo že to jsou prostě přání, které jako jsou to samozřejmě úplně postradatelné věci v životě. Opravdu úplně top řadím zdraví a pak prostě hlavně spokojenost, štěstí, lásku, prostě takový ty základní věci, prostě, které chce každý z nás, že jo, ale prostě to zdraví je opravdu top a bez toho jako si asi neudělám ani žádný vizážistický kurz, když nebudu zdravá. Takže musíte to brát trochu jako samozřejmě s nadhledem a spíš jako takový trochu přiblížení toho, co se mě honí hlavou nebo co bych chtěla zažít a podobně. Samozřejmě těch přání by bylo daleko, daleko, daleko víc, ale to je prostě na strašně dlouhou dobu. Takže třeba někdy, až budu přemýšlet takhle a něco mě napadne, tak si to sepíšu a uděláme pokračování třeba nějakých dalších přání, kdyby se vás to bavilo a kdybyste chtěli. Tak, já myslím, že jsem to okecala dost, že jsem toho namlela spoustu. Takže pomalu tohle video ukončím. Samozřejmě dejte mi zase vidět do komentářů, jak na YouTube, tak na blog a popřípadě na e-mail, pokud chcete. A nebo na Formspring, kamkoliv prostě chcete, máte na těch možností několik. A já tohle video ukončím a budu se těšit zase u nějakého dalšího. Určitě se nemusíte bát brzo. Budu se snažit, jak to bude možný. Opravdu teďka toho času nemám moc, takže... V rámci možností, hned jak to bude možný, vám natočím nějaký další nápady tady ještě mám. Takže to by bylo asi všechno v dnešním videu a já se budu těšit s nějakým dalšího. Mějte se hezky, ahoj!